Zjevení třetí kapitola od 7. do 13. verše. Andělu zboru ve Filadelfii napiš. Toto praví ten svatý, ten pravý, který má klíč Davidu. Když on otvírá, nikdo nezavře. A když on zavírá, nikdo neotevře. Znám tvé skutky. Hle, postavil jsem před tebou otevřené dveře, které nemůže nikdo zavřít. Neboť máš malou moc a přece jsi zachoval mé slovo a nezapřel si mé jméno. Hle, dávám ti za synagogy satanovity, kdo o sobě říkají, že jsou židé a nejsou, ale lžou. Hle, způsobím, že přijdou a pokloní se před tvýma nohama a poznají, že já jsem si tě zamiloval, protože jsi zachoval slovo mé vytrvalosti. I já zachovám tebe v hodině zkoušky, která má přijít na celý obydlený svět, aby vyzkoušela obyvatele země. Přijdu brzy, drž pevně, co máš, aby ti nikdo nevzal věnec vítěze. Kdo vítězí, toho učiním sloupem ve svatení svého Boha a již nikdy nevýjde ven. Napíšu na něj jméno svého Boha a jméno města svého Boha, nového Jeruzaléma, který sestupuje z nebe od mého Boha i své nové jméno. Kdo má uši slyš, co duch praví zborům? Můžete se posadit. My toho dnešního večera máme před sebou v pořadí šestý zbor z těch sedmi zborů, které jsou adresovány v knize Zjevení ve druhé a třetí kapitole. A Filadelfie, do které je adresován tento zbor, je druhým zborem, kterému se nedostalo žádného napomenutí. Možná si pamatujete, když jsme procházeli dopis směrně, tak to byl ten první zbor, který dostal jenom pochvalu a který dostal od Pána Ježíše Krista příkazy. A Filadelfie je tedy druhým sborem, kterému se nedostalo žádného napomenutí. Je to, je to exemplární zbor, je to nádherný, pozbuzující, jedinečný zbor. A samozřejmě ten důvod, proč se jim nedostalo žádného napomenutí, není, protože by byli bezříšními. Není to tak? A každý, kdo byl v nějakém zboru, každý, kdo je součástí místního pozemského sboru, více než tři vteřiny ví, že zbory jsou plné hříšníků. Ale to, co je jedinečné na Filadelfii, je že i když byla sborem, ve kterém, ve kterém lidé rostou, i když byla sborem, ve kterém lidé zápasí s říchem, i když byla sborem, ve kterém jsou lidé posvěcováni, tak neměli žádný zásadní hřích, pro který by musela. Pro který by tento zbor musel být napomenut pánem Ježíšem Kristem. A tak je to veliké pozbuzení. Ne v tom, že byli dokonalými, to by nebylo pozbudivé, protože bychom si uvědomili, že nikdo z nás nemůže být dokonalým, ale to pozbuzení je v tom, že i když zápasili s hříchem, i když rostli v posvěcování, tak neměli žádný zásadní hřích, který by pán Ježíš vnímal jako potřebný, aby je z něj napomenul. A tak opět my začneme toho dnešního večera tím, že si připomeneme autora dopisu, kterým není nikdo jiný, samozřejmě než Pán Ježíš Kristus. Pán Ježíš, který je hlavou své církve, Pán Ježíš, který je nejvyšším pastýřem svého stáda, Pán Ježíš, který je také beránkem, který prolil svou krev a prolitím své krve vykoupil a usmířil svůj lid se svatým Bohem. A všimněte si toho, jak se Pán Ježíš zde v tom sedmém verši představuje. Toto praví ten svatý, a ten pravý. A je to velice zajímavé, že pán Ježíš používá tyto, tyto, jména, nebo tyto tituly, nebo, nebo tento popis sám sebe. A samozřejmě my, když slyšíme, že pán Ježíš je tím svatým, tak se nemůžeme ubránit tomu, abychom si to nepropojili s Bohem Otcem, že? My víme z písma, obzvláště ze starého zákona, že je to Bůh, hospodin, Bůh Otec, starozákonní Bůh, který je svatým. A tak když pán Ježíš říká, já jsem ten svatý, tak to, co dělá, je, že se stotožňuje s Bohem Otcem, protože pouze Bůh, pouze Hospodin je Bohem, který je svatým Bohem a pán Ježíš Kristus si v tento moment přivlastňuje tento božský rys. Bůh je svatý, Bůh je oddělený v tomto smyslu od svého stvoření, to je to, co znamená být svatým, je z jiné kategorie, má jinou podstatu, je čistý, je bezříšný, je bezchybný. A ten boží charakter, kdybychom se podívali na Pána Boha, tak bychom v něm nenašli žádnou varu, nenašli bychom v něm žádný kas, není v něm jediná chyba. Je jasně čistým světlem, ve kterém není jediný stín. Určitě ta pasáž, která vám přijde na mysl, je z Isaiah 6. 6 kapitoly, kde my čteme o tom, že ty bytosti, které jsou v nebesích, provolávají svatý, svatý, svatý je hospodin zástupů. Celá země je plná jeho slávy. A nyní pán Ježíš říká, že jeho jméno je ten svatý. Já jsem svatý, stejně jako Bůh otec je svatý. Proč? Protože i otec, i syn, i duch svatý jsou z jednoho těsta, mají stejnou duchovní DNA, jsou jedné podstaty. Máme jednoho Boha, který věčně existuje ve třech osobách. Možná si vzpomenete na to, že ten anděl, který oznámil Marii, že se jí narodí dítě, tak oznámil Marii, že ten, kterého počne z Ducha Svatého, bude svatým. V Lukášovi v 1. kapitole 35. verši Duch Svatý přijde na tebe a moc Nejvyššího tě zastíní, proto také to svaté, co se z tebe narodí, bude nazváno Syn Boží. Anděl oznámil Marii, že její syn bude svatým synem. A poštol Petr vyznal ve skutcích 3. kapitole 14. verši lidem, kteří stáli kolem něj, lidem, kterým kázal, že ukřižovali svatého a spravedlivého. Svatého a spravedlivého jste se zřekli a vyžádali jste si místo něj, aby vám byl darován muž vrah. Když pán Ježíš Kristus chodil po této zemi a vyháněl démony, vyháněl démony z nejrůznějších lidí, tak na jednom místě v Markovi v první kapitole v druhém verši, možná to je 12. verš, a démoni rozpoznali, že k ním přišel ten svatý boží, že pán Ježíš přišel, aby je vyhnal a oni, oni ho okřikli, oni, oni na, něj, na něj volají a říkají mu, co je ti po nás, Ježíš nazarecký, ale tam se to jejich zvolání, zvolání nekončí, oni pokračují dál a říkají mu, přišel si nás zničit, znám tě, vím, kdo jsi. A jak ho identifikují, jaký, jaký titul mu dávají, ty jsi ten svatý boží. Pán Ježíš svatým, bezříšným, odděleným Bohem. To je to, co vidíme od začátku do konce. To je to, co vidíme v celém novém zákoně. A proto i jeho církev musí být svatou, proto i jeho církev musí být posvěcenou, proto i jeho církev musí být oddělenou od říchu. Je to právě první list Petru v první kapitola pátý verš, který nám to říká velice jasně, že my máme Krista, máme našeho spasitele, máme našeho vykupitele, který je svatým, a proto nám Boží slovo říká, podle toho svatého, který vás povolal, se i vy staňte svatými v celém svém způsobu života. A já vím, že i když je to verš, který tak dobře znáte a možná ho znáte na spaměť, tak o tom zkuste chvíli přemýšlet toho dnešního rána. Pán Ježíš přichází za církví, přichází do Filadelfie, píše jí svůj dopis, představuje se jako ten svatý a Boží slovo nám říká, abychom byli svatými, jako je svatý náš Bůh, jako je svatý náš Spasitel. Tak ta otázka, která je s tím spojená, je, koho a co milujete. Ta otázka, která je s tím spojená, je, jak přemýšlíte, jak mluvíte, jak jednáte. Jaká je naše mysl, jaké je naše srdce, jaká je naše mluva, jaké jsou naše skutky. Jsou skutečně svatými, jako je svatý náš Bůh. A chvála Pánu Bohu za to, že vy a já nebudeme spaseni na základě naší svatosti. Že? Chvála Pánu Bohu za to, že naše svatost není měřítkem, jestli se jestli budeme usmířeni se svatým Bohem, že, že je to Pán Ježíš Kristus, který svou svatostí a svou dokonalostí vydobil naši záchranu, ale i přesto my jsme vykazatelnými a volání k tomu, abychom přemýšleli svatě, abychom mluvili svatě, abychom jednali svatě, abychom všechno, co se v našich životech děje, aby bylo svaté. Tak jak jedinečné svědectví o zboru ve Filadelfii je, že ten, který je svatým, na nich neschledal. Nic tak závažného, aby to minimálně v tomto dopise, který je zaznamenán po příštích 2000 let, muselo být zveřejněno všem ostatním. A tak Pán Ježíš se nepředstavil pouze jako ten, který je svatý. My za druhé také vidíme, že Pán Ježíš je ten pravý v jiných překladech a možná lépe přeloženo by mohlo být, že Pán Ježíš je pravdivý. A všimněte si, na co Pán Ježíš ukazuje. Pán Ježíš jinými slovy říká tímto titulem, cokoliv, co on řekne, je pravda jakýkoliv vhled má do jakékoliv situace, která se nachází na tomto světě, včetně zboru ve Filadelfii, je pravdivým vhledem. Pokud pán Ježíš bude soudit, bude to pravdivý soud, protože pán Ježíš je pravdivý, pán Ježíš je pravý, pán Ježíš je neomylný a jeho zaslíbení, včetně, včetně těch zaslíbení, které dá zboru ve Filadelfii, jsou pravdivými zaslíbeními, které se naplní. Pán Ježíš je svatý, pán Ježíš je pravý a pán Ježíš se také představuje jako ten, kdo má klíč Davidův. Co znamená, že pán Ježíš je ten, který má klíč Davidův. Vy jste možná těmi, kdo má klíč od vašeho domu, možná jste těmi, kdo má klíč od vašeho auta a možná jste ten, kdo má klíč od srdce vaší manželky. Pán Ježíš je ten, kdo má. <laughs> Pán Ježíš je ten, kdo má klíč Davidův. A stejně jako u Matouše, když Boží slovo mluví o Davidovi, tak odkazuje na mesiáše. Když Boží slovo mluví o klíči, tak odkazuje na autoritu. A tak když Pán Ježíš je ten, kdo má klíč Davidův, tak jinak řečeno to znamená, že Pán Ježíš je tím jediným, kdo má svrchovanou autoritu určit, kdo vstoupí. Do jeho mesiánského, do jeho mesiášského království. Že David odkazuje na Mesiáše, klíč odkazuje na, na autoritu odkazuje na království. A když pán Ježíš je tím, kdo má klíč Davidu, tak to samozřejmě odkazuje na to, že On jediný má autoritu na to určit. Kdo vstoupí do jeho království a kdo do něho nevstoupí. Je to pouze pán Ježíš který má klíček požehnání a ke spasení. Je to pouze pán Ježíš, jak čteme ve zjevení 1. kapitole 18. verši, kdo má také klíče od smrti a podsvětí. Nejsou to lidé, kteří určují, kdo půjde do nebe a kdo půjde do věčného božího odloučení. Není to papež, není to matka Teresa, není to Burha, není to Gandhi, není to nikdo jiný. Ten jediný, kdo má klíče k požehnání a k spasení, ten jediný, kdo má klíče od smrti a podsvětí, není nikdo jiný než samotný Bůh, konkrétně druhá věčně existující osoba Boží Trojice, Pán Ježíš Kristus. A podívejte se také na Ježíšovu nepřekonatelnou všemohoucnost kde čteme v sedmém verši, že když On otevírá, nikdo nezavře a když On zavírá, nikdo neotevře. Že? To znamená, když Pán Ježíš otevře nějaké dveře, tak je nikdo nezavře. Když Pán Ježíš některé dveře zavře, tak je na druhé straně nikdo neotevře. A to, co nám to ukazuje, je, jakým způsobem nám zde Boží slovo představuje Pán Ježíše Krista, je, že Ježíš je Bohem a proto není vyšší autority v celém vesmíru. Nikdo ho nemůže přebít, nikdo ho nemůže trumfnout, nikdo nemůže změnit jeho rozhodnutí. Když on se rozhodne některé dveře otevřít, tak zůstanou otevřeny a vy a já ani celý svět s tím nic nenaděláme. Nikdo nemůže zhatit jeho plány a já doufám, že je vám to stejným pozbuzením, jaké to muselo být. Pozbuzení také zboru ve Filadelfii, že když jste uprostřed těžkostí, když se vám zdá, že všichni kolem vás jednají nějakým nečestným způsobem, že, že se zavírají nejrůznější dveře a, a vy, vy byste si přáli, aby některé další dveře se otevřely. Jak dobré je si připomenout i toho dnešního večera, že Pán Ježíš je ten, který otevírá když on otevře, tak nikdo nikde a nikdy tyto dveře nezavře. To další, co nám to ukazuje a o čem je potřeba, abychom přemýšleli, že jednoho dne Pán Ježíš zavře dveře do svého království. Není to tak? My ještě žijeme v čase milosti, ještě můžeme slyšet evangelium, ještě dýcháme, ještě žijeme. A každý, kdo slyší Boží hlas skrze jeho slovo, může ještě činit pokání a z Boží milosti skrze víru může vstoupit do Božího království, ale přátelé, přichází den, kdy dveře do Božího království budou zavřeny. A stejně tak, jako pán Bůh dal čas milosti v době Noého, kdy volal celý obydlený svět tomu, aby činili pokání, aby ve víře vešli do archy záchrany, kterou Noé možná nějakých 70 nebo 100 nebo 120 let stavěl, pravděpodobně někde na hranici 70 a 80 let, ale 120 let kázal o tom, že lidé mají činit pokání, stejně tak, jako se zavřeli nebo jak byly zavřeny raději dveře do archy Noémovi samotným hospodinem, Stejně tak jednoho dne budou zavřeny dveře i do Božího království a, a nikdo s tím nic neudělá. Ten čas milosti je dnes, dnes jeden spasení. Děti, přátelé, pokud slyšíte dnes hlas Boží ve vašem srdci, nezatvrzujte svá srdce, protože vám nikdo negarantuje, že budete mít ještě zítřejší den, potřebujete činit pokání, prosit Boha o odpuštění ze svých říchů a, a vejít s těmi dveřmi, které jsou dnešního večera Pánem Ježíšem Kristem, ještě otevřený, dokud on je nezavře. To znamená, to je, jak se nám představuje Pán Ježíš. To je, co Pán Ježíš dělá, to je, jakou má autoritu, to je, jakou má moc. A všimněte si za druhé, jenom velice krátce, kdo jsou příjemci dopisu. Jsou to samozřejmě křesťané, je to samozřejmě zbor ve Filadelfii. Zjevení 3.7. andělů zboru ve Filadelfii napiša. My o tom zboru ve Filadelfii toho moc nevíme. Jedna z věcí, kterou víme, je, že kazatel, když čte z tohoto ropisu, že není ani schopen to správně přečíst, to jsme viděli na začátku dnešního kázání. To víme jistotně, ale o tom zboru samotném toho moc nevíme. A pravděpodobně byl založen Pavlem, možná nějakým jeho blízkým spolupracovníkem, když Pavel působil v Efezu, tak byl pravděpodobně založen v této době. A to, co víme z toho dopisu, který je před námi, je, že byli vytrvalými, že byli věrnými a ten dnešní dopis by se mohl nazvat těm, kteří jsou věrní. Těm, kteří jsou věrní zboru ve Filadelfii. To je to, co také víme z toho dopisu, který je před námi. A potom z církevní historie víme, že opravdu zůstali po několik století i uprostřed zkoušek věrnými. Že to, co o nich čteme uh, někdy na konci prvního století, to, co zaznamenává Jan, tento dopis, který Jan zaznamenává, který je dopisem samotného Krista tomuto zboru, že oni vytrvali v té věrnosti skrze zkoušky, skrze utrpení a, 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 to i když tento region, ve kterém, ve kterém, bydleli, ve kterém byl jejich zbor, ovládli muslimové. A tak jak psal jeden autor, tak my o nich máme záznam až někdy do 14. století, to znamená, je to opravdu jedinečné svědectví ta jejich věrnost nebyla sprintem, ale byla maratonem. A z jedné generace na další generaci tento zbor zůstával s největší pravděpodobností věrným. Město, ve kterém se nacházeli, se nacházelo na strategickém místě, byli na vyvýšeném místě, na rozcestí důležitých obchodních cest a byly také ve výborném regionu, který byl, který byl jedinečným k tomu, aby abyste tam pěstovali nejrůznější věci, včetně, včetně vinné revy. A ten jediný nedostatek, který tento region měl, bylo, že se tam občas stalo nějaké zemětřesení. To znamená, to je velice rychle letem světem příjemci tohoto dopisu. A my se chceme vrhnout na třetí bod dnešního kázání, a to je Ježíšova neskutečná pochvala v Filadelfii a tomu zboru, který je ve Filadelfii. A samozřejmě pán Ježíš je chválí za jejich věrnost. Když se podíváte do vašeho osmého verše do jeho druhé části, tak si všimněte to, co pán Ježíš říká. Neboť máš malou moc a přece jsi zachoval mé slovo a nezapřel si mé jméno. A nechte, aby se to usadilo ve vaší mysli. Nechte tato slova, aby se usadila ve vašem srdci. Neboť máš malou moc a přece jsi zachoval mé slovo a nezapřel si mé jméno. Z lidského hlediska tento zbor nebyl ohromující. Z lidského hlediska měl malou moc, byl z lidského hlediska bezvýznamným. Nebyl velikým, neměl ohromný vliv. Jednalo se pouze o nějaké malé stárečko. A mnoho z těch lidí, kteří tam byli, byli pravděpodobně chudými, nebyli bohatými, nebyli mocnými, neměli nějaké velevýsadní společenské postavení, s největší pravděpodobností neměli ve svém středu významné politiky, neměli ve svém středu herce nebo nějaké velice důležité VIP osobnosti. A tak pán Ježíš může konstatovat tu pravdu, že mají malou moc z lidského hlediska, mají malou moc z lidského hlediska a jsou bezvýznamnými. Ale i když byli pouze malým zborem, tak byli věrným zborem. Víte, kdybyste si měli vybrat, jestli budete chodit do malého, ale věrného sboru, nebo do velkého sboru, ve kterém jsou herci a zpěváci a politici a prezidenti, ale který je nevěrný, který zbor byste si vybrali? Já doufám, že byste si vybrali ten malý, který je věrný. Jestli můžete mít velký zbor, který je také věrný, chvála pánu Bohu za to, ať mu pán Bůh žehná, a samozřejmě jsou takové sbory, ale kdybyste si měli vybrat, tak zajisté každý jeden z nás chce být v malém sboru nebo v menším sboru, který je ale věrný. Tu jejich věrnost prokázali tím, že zachovali Ježíšovo slovo a nezapřeli jeho jméno. A tady je, co dělali. Vyučovali všechno, co přijali od Pána Ježíše Krista. Že? Pán Ježíš přikázal svým učeníkům na konci Matoušova evangelia, aby šli do celého světa, aby zvěstovali evangelium, aby křtili na vyznání víry a potom, aby učili ty učeníky, které Pán Ježíš zachránil, aby je učili všechno, co jim pán Ježíš přikázal, tak zbor ve Filadelfii je věrný a zbor ve Filadelfii vyučuje všechno, co přijali od pána Ježíše Krista. Nedělali kompromisy, hřích nazývali hříchem, dobro nazývali dobrem, kázali nezředěné evangelium, netoužili popul, pop, pop, popularitě mezi lidmi, ale toužili potom, aby byli věrnými před pánem Bohem, že? Nešlo jim o to, aby lechtali lidské uši, nešlo jim o to, aby říkali věci, které se hodí do daného kontextu, do dané kultury, aby, aby, aby lechtali uši lidí, kteří jsou kolem, aby říkali, jo, ale jestli se dva muži mají rádi, tak ať se klidně vemou. A kdo jsme my, abychom ženě říkali, jestli, jestli, jestli může jít na potrat nebo nemůže jít na potrat, teď to je její tělo a může si s ním dělat, co chce. Dneska je jiná doba, dneska žijeme v jiné době. A to, co Bible říká, to platilo někdy před čtyřmi tisíci lety, ale, ale, neplatí to v 21. století. Dneska už společnost pokročila. Ne, oni se nestyděli za boží slovo a nestyděli se za Krista a nestyděli se za ty neměné pravdy božího slova, které jsou stejné, stejně jako jejich autor včera, dnes i zítra. A pán Bůh skrze ně zachraňoval říšníky. Pán Bůh skrze ně proměňoval jejich životy i životy dalších lidí, kteří byli zachraňováni a evangelium se roznášelo do širokého okolí. Jak napsal jeden autor, oni mohli vyznat společně s Jobem to, co Job vyznává v Jobovi 23. kapitole 11. až 12. verši. Má noha se přidržela jeho kroku, míněno božího kroku. Šel jsem s Bohem, tam kam šel Bůh, tam jsem šel já. Neuhybal jsem na levo ani na pravo. Má noha se přidržela jeho kroku, zachoval jsem jeho boží cestu a nechtěl se odvrátit. Příkaz jeho hortů, od toho neustoupím. Řeči jeho úst jsem uchovával více než vlastní ustanovení. To je to, co znamenalo pro Joba, to je to, co znamenalo pro křesťany ve Filadelfii, že byli věrnými. Šli s Bohem, ať to stálo cokoliv. A o jejich lásce pro Krista nebylo pouze slyšet z jejich úst. Jejich láska pro Krista byla také vidět na jejich skutcích. Pán říká v Janovi 14. kapitole 23. verši: Kdo mě miluje, bude dělat co? Kdo mě miluje, bude zachovávat mé slovo. Jan 14.23. A tak někdy v našich životech. My když se sami na sebe díváme, a sami sebe zkoumáme a sami sebe posloucháme, tak možná zjistíme, že to jediné, kde je láska k Bohu vidět, je pouze v našich slovech. Že? Mluvíme o tom, jak milujeme pána Boha, ale když se pak podíváme na své vlastní životy, tak to možná tak vidět není. A my vidíme věrnost zboru ve Filadelfii, v tom, nejenom že pouze o Kristu mluvili. Ale tak, jak říká pán Ježíš v Janovi 1423, že také zachovávali Jeho slovo, šli tam, kam měli jít, dělali to, co dělat měli, zachovávali Ježíšovi přikázání. A měli z toho radost. Nebylo to pro ně těžké, že nedělali to s donucení. Proč? Protože Krista ve svém srdci milovali, poznali Ho jako pána a Spasitele, který je vykoupil z jejich říku a, a prožívali zajisté to, co prožíváte i vy. Když Boží slovo říká, že naplňovat Kristovi přikázání není těžké, že jeho, jeho je lehké, že když jsme s ním, tak on občerstuje naši duši. Jak věrnými byli, když uprostřed zvráceného pokolení, ve kterém žili, je Ježíš chválí za to, že nezapřeli jeho jméno. Zajisté, jako pro mnoho z vás, by i pro ně někdy bylo jednodušší. Zapřít, že? A to zapřít nemusí být, že se vás někdo zeptá, jestli jste křesťanem, a vy, vy se budete zapřísahávat, že křesťanem nejste. To je určitě jedna možnost zapření, ale není jedinou možností zapření. Že zapření není jenom o tom, že se saháte jako apoštol Petra a řeknete, zajisté neznám Krista. Zapřít Krista na druhé straně může jednoduše znamenat, že máte příležitost mluvit o Kristu, ale nemluvíte o něm. Někdy o něm nemluvíte, protože vám to nedocvakne, nebo že jste zrovna nedávali pozor a ta příležitost vám utekla, ale, ale když si šáhneme do svého vlastního svědomí, tak možná zjistíme, že někdy vědomě nemluvíme o Kristu a dosaďte do toho prázdného prostoru. Proč? Jaký je motiv vašeho srdce? Dobrá zpráva je chvála Pánu Bohu za to, že nejsme spaseni na základě toho, jestli jsme zapřeli Krista, nebo jsme Krista nezapřeli, Chvála Pánu Bohu za to, že v jeho slově čteme o tom, že my, když jsme nevěrnými, Kristus zůstává věrným. Chvála Pánu Bohu za to, že jsme spaseni na základě Kristovy věrnosti a chvála Bohu za to, že Kristus nemůže zapřít sám sebe. Ale i tak jsme voláni k tomu, aby my jsme Krista nezapírali a lidé, kteří byli ve Filadelfii, kteří patřili Kristu ve Filadelfii, Krista nezapřeli. Věděli, že světská sláva je pomíjející. Věděli, kdo je na konci dne a na konci jejich života bude soudit. Věděli, kdo je jejich spasitelem a vykupitelem a proto ho nezapřeli. Chodili s ním, byli s ním, znali ho intimně a osobně a rozuměli tomu, že Pán Ježíš Kristus měl probodený bok a probodené ruce a probodené nohy a měl naraženou trnovou korunu na jeho hlavu že trpěl na Golgatském kříži mnoho fyzických můk, ale, ale to všechno bylo jenom slavým odvarem, protože to největší, co pro ně Kristus vytrpěl, bylo, že boží hněv pro jejich hříchy byl uvalen a byl vylit v plné míře na jejich drahého spasitele. Oni si ho cenili nade vše, jak by ho mohli zapřít, když ho osobně znali. A tak pán Ježíš je chválí chválí je pro jejich věrnost. A mojí nadějí a mojí modlitbou je, že se jednoho dne stejné pochvaly dostane i vám, i našemu zboru, i každému jednotlivci, který v tomto zboru je. A modlím se za to, aby Pán Bůh dal svou milost každému jednomu z vás, včetně mě, tak jak potřebujeme, abychom na konci dne a na konci našich životů mohli být shledány věrnými jako ti, kteří zachovali Ježíšovo slovo a kteří nezapřeli jeho jméno. Viděli jsme autora dopisu, viděli jsme, komu je dopis adresován, viděli jsme Ježíšovu pochvalu a nyní za čtvrté se pojďme společně podívat na zaslíbení pána Ježíše Krista, která dává svému zboru ve Filadelfii. To první zaslíbení máme v 8. verši, kde pán Ježíš Kristus říká, znám tvé skutky. Hle, postavil jsem před tebou otevřené dveře, které nemůže nikdo zavřít. To zasíbení je v tom, že Pán Ježíš otevřel dveře a to zasíbení přichází v tom, že tyto dveře nikdo nemůže zavřít. A pokud Pán Ježíš s těmito dveřmi poukazuje na spasení, potom mu ubezpečuje v zbor ve Filadelfii o tom, že nepřijdou o své znovu zrození. Že to je jeden význam, jakými, jakým bychom mohli rozumět tomu, co znamená, že pán Ježíš postavil otevřené dveře, které nemůže nikdo zavřít, a mohlo by to být na základě různých zdrojů, tím, že pán Ježíš mluví o spasení a potom by je ubezpečoval o tom, že nepřijdou o své znovuzrození, že jejich vstup do Ježíšova mesiářského království, že jejich vstup do věčnosti s jejich Bohem je neotřesitelně zajištěn. Jak velké pozbuzení Uprostřed zkoušek a těžkostí, jak pro ně, tak pro nás. Pán Ježíš nestratí, pokud to myslel tímto způsobem, ani jednoho z těch, které zachránil a které vykoupil. Ti, kteří z jeho milosti vstoupili na úzkou cestu, zůstanou na úzké cestě. Proč? Protože Pán Ježíš je autorem jejich víry a Pán Ježíš je také dokonavatelem jejich víry. Ty, které předurčil, jsou také těmi, které on oslaví. Na druhé straně možná pán Ježíš v tento moment hovoří a poukazuje na službu. V 1. Korinským 16. kapitole 8. až 9. verši vidíme apoštola Pavla, který říká, až do letnic zůstanu v Efezu, neboť jsou zde pro mne otevřeny dveře k velké a účinné službě, i protivníků je však mnoho. To znamená, my na druhou stranu rozpoznáváme, že, že písmo někdy mluví o otevřených dveřích, ve smyslu služby. Pán Ježíš, Pán Bůh, Duch Svatý otvírá dveře pro službu, otvírá dveře do různých měst, otvírá dveře do rodin a otvírá dveře do lidských srdcí, proto aby jim bylo slouženo evangeliem. A pokud Pán Ježíš poukazuje tím, když mluví o těchto otevřených dveřích ve Filadelfii na službu, potom odkazuje na to, že i když křesťanský život a služba v tomto městě budou těžké, tak ale nezáleží na tom, že ta služba bude úmorná. A nezáleží ani na tom, že lidé budou nepřívětivými. To, na čem záleží a to, na co lidé z Filadelfie potřebují upnout svou mysl, je, že je to Pán Ježíš, který dveře otvírá. My se někdy můžeme podívat kolem sebe a vidět věci pouze z té lidské perspektivy, že? Jdete evangelizovat a 10 z 10 lidí váš posle doháje. A vy si řeknete, tak tady, tady jsou asi dveře zavřeny. Tady je to těžké, tady mi lidé nadávají, tady, tady je to z toho lidského hlediska neprůchodné, ale ale my někdy potřebujeme odhlédnout z té lidské perspektivy, kterou máme, a, a, a prosit Pána Boha, aby nám dal vhled do situace, tak jak oni vidí. že služba může být někdy úmorná, služba může být někdy hodně těžká, evangelizace může být někdy hodně vyčerpávající, lidé kolem vás mohou být velice nepřívětivými, ale, ale to, na čem záleží, je, jestli Kristus otevřel nebo zavřel dveře. A i když lidé budou zatvrzelými, pokud pán Ježíš otevře jejich srdce, no, tak budou otevřenými. A, a to, to semínko evangelia, které vy zasadíte, tak jemu dá pán Bůh zrůst. Tak jak velké pozbuzení je to pro všechny ty, kteří pracují na duchovní půdě, která se zdá být tvrdou. Už jste se někdy bavili s křesťanami z jiných měst a z jiných zborů? Minulý týden zde byla sestra Verča, která s bratřími z, libereckého sboru od bratra kazatele Karáska vyrobili traktáty, ty 200 korunové traktáty, které tam máme, a tak jsou od nich a my jsme jim za to velice vděčnými. A šli a vytiskli je, dokonce na to naše stránky a pak ještě rozdávali v Brně. A, ale ta otázka minulý týden pro, pro sestru Veroniku byla, jak se vám daří, jak jde práce v Liberci? A ta odpověď byla stejná jako před mnoha lety od bratra Karáska. Půda je tvrdá. Ale i po deseti letech zbor v Liberci stále evangelizuje. I po deseti letech zbor v Liberci a na jiných místech kde je půda stejně tvrdá, kde se půda zdá stejně tvrdá, evangelizuje a učedníkuje. Proč? Protože nezáleží na tom, jestli se nám zdá, jestli je půda tvrdá nebo měkká. Nezáleží na tom, jak nás přivítají lidé. Záleží na tom, jestli Pán Ježíš Kristus má otevřené dveře pro službu. A dveře, které on otvírá, ty nikdo nezavře. A proto apoštol Pavel zůstal v Korintu, i když, i když ho tam hnali, a i když ho chtěli zbít, i když ho chtěli dát do vězení. A Pán Ježíš mu řekl, aby tam zůstal. A Pavel zůstal v Korintu ještě rok půl, protože Kristus mu řekl, že dveře jsou otevřené, že v tom městě má mnoho lidí, které, které určil k záchraně. To znamená, to je to první zaslíbení. První zaslíbení se týká otevřených dveří, které platí pro Filadelfii. To druhé zaslíbení přichází v devátém verši, kde pán Ježíš říká opět tomuto konkrétnímu zboru, Hle, dávám ti ze synagogy Satanovi ty, kdo o sobě říkají, že jsou židé a nejsou, ale lžou. Hle, způsobím, že přijdou a pokloní se před tvými nohama a poznají, že já jsem si tě zamiloval. A tak stejně jako církev ve Směrně, tak i církev ve Filadelfii čelila odporu nejen ze strany pohanů, ale také ze strany nevěřících Židů. Ze strany lidí, kteří říkají, že patří Bohu, že jsou Božím národem, že znají Boha, že znají Hospodina, ale kteří potom přišli a, a začali útočit na církev Boha živého. Tito Židé si mysleli, že jsou v Božím království, mysleli si, že jsou v Boží rodině, na základě toho, do jakého národa se narodili. Že? A my jsme potom potomky Abraháma, jsme. Jsme židé, podívej se na nás, obřezání osmého dne. My jsme součástí boží rodiny, rodiny kvůli tomu, kdo jsou naši předci. Ale pán Ježíš ukazuje, že spasení není na základě toho, do jaké rodiny se kdo narodil. Že člověk může být ze sebe více náboženské rodiny, že člověk může projít všemi možnými i nemožnými rituály. Že člověk může být dokonce fyzickým potomkem Abraháma být součástí etnického Izraele, ale pokud pán Ježíš není jeho pánem a spasitelem, pokud ten člověk pán Ježíše nerozpoznává jako božího syna, jako jediného prostředníka mezi bohem a lidmi. Potom není dítětem božím, ale je potomkem satana. A tito lidé byli ve Filadelfii. Židé, kteří si mysleli, že patří do boží rodiny a pán Ježíš je odhaluje. Pán Ježíš říká, jak na tom skutečně jsou a ukazuje, že jsou ze synagogy satanovi, že jsou dětmi satana, proto, protože nepřijali Páne Ježíše Krista. A je to poštol Pavel, který nám v listu Římanů 2. kapitole 28. až 29. verši ukazuje, kdo je pravý Izrael, kdo je, kdo je pravým židem. Neboť pravý žid není ten, kdo je jim navenek. A pravá obřízka není ta, která je zjevená na těle. Jinými slovy, nejste znovu zrozeni, nejste zachráněni, nejste spaseni kvůli tomu, že jste se narodili do nějaké rodiny. Nejste znovu zrozeni kvůli tomu, že nějaká rodina vás pošplíchala vodou. Nejste znovu zrození, kvůli tomu, že v nějaké rodině vám udělali obřízku. Ale pravý žid je ten, kdo je židem uvnitř a pravá obřízka je obřízka srdce duchem. S velkým D, duchem svatým, nikoli literou. Ten má chválu ne od lidí, nýbrž od Boha. Tak si všimněte toho zasíbení, které je zde. Všimněte si, že někteří z těchto židů, kteří jsou v synagoze satanově, přijdou a pokloní se u nohou. A já řeknu bratři a sester z Filadelfie, protože si už neodvažuji vyslovit u nohou filadelfských. Ale všimněte si také toho, že je to sám Pán Ježíš Kristus, který toto způsobí. Vidíte to v tom textu? My bychom si někdy mohli říct, když lidé přichází a když lidé činí pokání a když reagují na naší službu. To bylo dobrý kázání. Tyjo, tenhle ten logický argument, který jsem dal, to byla pecka. O, že jsem si tady vzpomněl na čtyři verše z Izajáša a 18 veršů z Jana. Tyjo, Michal by to v životě nedal jako ještě chvála Pánu Bohu za to, že jsem tady byl já, že jsem mi mohl prezentovat evangelium já, ale, ale všimněte si toho, proč oni přijdou a proč oni se pokloní. Je to sám Pán Ježíš Kristus, který to způsobí. Ne vy nebo já, my jsme pouze nástroje v ruce živého Boha, my jsme pouze hliněné nároby, které jsou nedokonalé, které jsou popraskané, ale je to boží moc, která pracuje skrze nás. Je to sám pán Ježíš Kristus, který dává bratřím a sestrám z Filadelfie, že jejich nepřátelé budou pokořeni, že jejich nepřátelé budou, uh, budou poníženi, že jejich nepřátelé budou přemoženi. Hle dávám ti ze synagogy satanovity. Já jsem ten, který tě je dává. Já jsem ten, který způsobí, že přijdou a pokloní se. Já jsem ten, který způsobí to, že oni poznají, že já jsem si tě zamiloval. Ty a vy, Jste pouze nástrojem. Ano, jste věrným nástrojem, ale, ale já jsem ten, který má moc způsobit i tuto jedinečnou zkušenost. Skutečnost. A rozmožná tím způsobem, nebo ten způsob, kterým, kterým je pán Ježíš pokoří. Dost možná, že to, že přijdou a pokloní se před jejich nohama, mluví o jejich záchraně, o jejich znovuzrození. Nebylo by to nádherné? jste ve městě, ve kterém jsou lidé, které Ježíš nazývá synagogou satanovou. Oni na vás útočí, oni vás pronásledují, oni na vás kydají hnůj a pán Ježíš je zachrání. A nebylo by to poprvé ani naposled, není to tak? A poštol Pavel by byl dobrým příkladem. Nehledal Krista, nenásledoval Krista, nechtěl nic o Kristu vědět, chtěl Krista a jeho církev zničit a zabít a pán Bůh, hospodin, skrze pána Ježíše Krista, ho znovu zrodil, No, tak zbor ve Filadelfii byl věrný, kázal boží slovo, ale je to Bůh, který způsobil, že i mezi jejich nepřáteli některé znovu zrodí. Bůh otevřel dveře i pro jejich spasení. A muži, bratři, já doufám, že rozpoznáváte to jedinečné pozbuzení k tomu, abyste se modlili i za své nepřátele. My jsme byli minulou sobotu na svatbě, a někdo se nás tam zeptal, protože jsme mluvili o Ukrajině a o tom, jak se modlíme za Ukrajinu. A někdo se nás tam zeptal a říká, a teď buďte upřímnými. Modlíte se i za prezidenta Putina? A já jsem schválně neodpovídal, protože bych neměl bohu libou odpověď. Byl jsem vděčný mi za to, že kolem stolu seděli další lidé, kteří odpovídali velice rychle a říkali, ano, modlíme se i za prezidenta Putina. A já doufám, že když my čteme o tomto druhém zaslíbení, že pán Ježíš dá lidem z Filadelfie i ty, kteří jsou jejich nepřáteli, a že oni přijdou a pokloní se, a pokud je to znamená, že budou zachráněni a znovu zrození, stejně jako byl zachráněn například apoštol Pavel, že nás to vyburcuje k tomu, abychom se v dnešní době nemodlili pouze za Ukrajinu a modleme se za Ukrajinu a modleme se za ukrajinskou církev a modleme se za ukrajinskou vládu, ale přátelé, a drazí v Kristu, modleme se také za prezidenta Putina, modleme se také za ruské vojáky a modleme se i za naše představitele, pro které jsme možná nehlasovali a které jsme nevolili a přejeme si už, aby tam skončili, protože i oni jsou lidé, kteří potřebují věčnou záchranu v Pánu Ježíši Kristu. A bez Evangelie Pána Ježíše Krista, bez milosti Pána Ježíše Krista a bez toho, aniž jim Pán Bůh dá dar pokání, oni navěky skončí ve věčném odloučení od boží tváře v místě, které písmo nazývá ohnivým jezerem. Přátelé, kdybychom rozuměli tomu, o čem peklo skutečně je, potom bychom to nepřáli ani těm našim nejhorším, nejhroznějším, nejděžstivějším nepřátelům. Modleme se, modlete se za své nepřátele. Modleme se i dnešního večera, stejně horlivě, za Rusko, za prezidenta Putina, za jeho vojáky. Aby když jsou tam na Ukrajině, aby jim nějaký věrný ukrajinský křesťan zřestoval evangelium. Aby tyto dva nepřátelé se mohli stát přáteli v Pánu Ježíši Kristu. A mít ten největší mír, který přesahuje veškeré porozumění. Který je daleko lepší než, než mír, který může sjednat jakákoliv mírová delegace, která by byla na Ukrajinu nebo do Ruska vyslána. Třetí zasíbení, které je před námi dnešního večera, přichází v desátém verši. Pán Ježíš pokračuje a říká, protože jsi zachoval slovo mé vytrvalosti, i já zachovám tebe v hodině zkoušky, která má přijít na celý obydlený svět, aby vyzkoušela obyvatele země. To zasíbení je zasíbení o zachování, já zachovám tebe. Kdy? V hodině zkoušky. Jaké zkoušky? Zkoušky, která má přijít na celý obydlený svět. A jím důvodem je, aby vyzkoušela obyvatele země. A tak pán Ježíš zaslíbil věrným filadelským, že je zachová v hodině zkoušky, která má přijít na celý svět. To je velice jasné z toho verše. A písmo jasně mluví o tom, že zkouška, která má přijít na celý obydlený svět, Není ničím jiným, než sedmi lety utrpení. A bratr Jonathan o tom kázal, když kázal na našich biblických o eschatologii. Je to těch sedm let utrpení, ve kterých bude Bůh tento, vě, tento svět raději soudit soudem, který v historii celého listva nemá období. Že? My víme, že pán Bůh již jednou soudil celou planetu se všemi lidmi, kteří na ní byli, když ji soudil celosvětovou potopou, a my víme, že pán Bůh zaslíbil, že již nikdy vodou svět soudit nebude, ale také víme o tom, že pán Bůh oznámil soud, který bude soudem skrze oheň. A víme, že předtím, než pán Bůh zničí celou planetu a celý vesmír ohněma a prvky se v něm rozplynou, takže pán Bůh bude soudit tuto zemi s lidmi, kteří jsou na ní v sedmi letech utrpení. A tento verš, který je před námi... Se zdá jít ruku v ruce s dalšími pasážemi písma, které velice jasně mluví o tom, že církev bude vzata z tohoto světa, že církev bude vytržena z tohoto světa. Proč? Proto, aby byla Bohem ušetřena toho soužení, které na tuto zem přijde. A ty známé texty jsou v Janovi 14. kapitole, první až čtvrtý verš. Já přečtu třetí, kde pán Ježíš připravuje nebeské příbytky a říká ve třetím verši Janově 14. kapitole odejdu-li a připraví má místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Další známý text je první s Korinským, 15. kapitola, 51. až 54. verš. Konkrétně v 52. verši čteme Zazní polnice a mrtví vstanou jako neprošitelní a my budeme proměnění a tím třetím známým textem je 1. tesalonickým 4.13 až 17 a v 17. verši čteme potom my živí, kteří tu budeme ponecháni, budeme spolu s ním uchváceni v oblacích, budeme vzati, budeme vytrženi, budeme vzati k němu do oblak, do vzduchu, k setkání s pánem. A to, co poznamenal jeden autor, je velice zajímavé, že v žádném tomto textu se nemluví, a že žádný z těchto textů ani nenaznačuje, že církev by měla projít tím utrpením, které přijde až potom. A tak se zdá, že i tento text, který máme zde v knize Zjevení, mluví o tom, že církev bude ušetřena, že církev bude vzata před těmi sedmi lety utrpení. A opět my bychom se vrátili zpět k Noému, že? Je to Bůh, který i ve starém zákoně ochránil své vyvolené, své milé, ty, které zachránil před tou pohromou, která přišla na celý svět. Oni byli vzati, byli dáni do archy záchrany a samozřejmě archa záchrany je pouze předobrazem Krista. My budeme vzati ke Kristu, dveře budou zavřeny, žádná voda, žádný oheň, žádné utrpení se k nám nedostane, protože jsme v v Kristu. A my věříme, že hospodin nás ušetří toho, abychom procházeli těmito sedmi lety. A pán Ježíš dodává v jedenáctém verši, přijdu brzy. Když pán Ježíš varoval před tím, že přijde v těch předchozích dopisech, tak to vždycky bylo varující zaslíbení, že? Čiň pokání, nebudeš-li činit pokání, přijdu a pohnu tvým soudem. Ale zde, když pán Ježíš říká, přijdu brzy, tak se nejedná o varující zaslíbení, že pokud Filadelfie nebude činit pokání, tak Ježíš přijde, aby pohnul jejich svícem, tak jak jsme to viděli u těch předchozích sborů ale jedná se o pozbuzující zaslíbení, že je to, je to přijdu brzy, nemusíš se bát, všechno bude dobré, těš se na můj příchod, který, který bude okamžitý a který může nastat v jakémkoliv momentu, přijdu brzy je pozbuzujícím zaslíbením Ježíšovým ovečkám, že přijde, aby je vzal k sobě do bezpečí. A ta výzva, která je s tím spojená, je drž pevně, co máš, aby ti nikdo nevzal věnec vítěze. Jinými slovy, neusni na vavřínech. Nenech, nenech, se, nenech se, se zmást, nenech, nenech svoji mysl, aby, aby, aby šla do nějakého módu odpočinku. Ježíš se vrací, nemusím nic dělat, ale vytrvej ve své věrnosti, abych až se vrátím, tě našel stále věrným. A to poslední zaslíbení, které pán Ježíš dává, je zaslíbení neskutečného požehnání. Všimněte si ve verši 12., že pán Ježíš mluví ke křesťanům. Pán Ježíš mluví k těm, kteří mají spásnou víru, to jsou ti, kdo vítězí. Když Pán Ježíš mluví k těm, kteří vítězí, tak mluví k těm, které vyvolil, které předurčil, které, které, které jednoho dne oslaví, to jsou ti, kteří vítězí. A všimněte si, kdo vítězí, toho učiním sloupem ve svatení svého Boha a již nikdy nevýjde ven. Možná vás napadne v tento moment, proč zrovna tato metafora? Proč zrovna toto přirovnání? Proč zrovna Pán Ježíš mluví o tom, že učiní sloupem ve svatení svého Boha a již nikdy nevýjdou ven? Možná si vzpomenete, že na začátku kázání jsem zmiňoval, že Filadelfie byla v regionu, který tu a tam postihlo těžké zemětřesení. A opět jeden autor zmínil to, že v tom městě ve Filadelfii, když bylo postiženo několika zemětřeseními, tak potom z očividných důvodů mnoho lidí se zdráhalo v tom, se vrátit do toho města, bydlet v tom městě. A raději třeba spali za hranicemi města ve volném prostoru. Proč? Protože když jste někde na poli a přijde zemětřesení, tak na vás nemá co spadnout. že je to, je to z bezpečnostních důvodů. Zatímco když se vrátíte do toho města, máte ještě v živé paměti, jak vám možná nějaký pár budovy zabil maminku nebo tatínka nebo vaše děti nebo manžela nebo manželku, takže jete v té bázni. A pán Ježíš možná právě z tohoto důvodu zde používá tuto metaforu, že ty, kdo vítězí, ty učiní sloupem ve svatyni svého Boha a již nikdy nevyjdou ven, proto aby Filadelfským ukázal v tomto kontextu, že budou nepohnutelnými sloupy boží svatyně. Zatímco byli mnohokrát zemětřesením vyhnáni z jejich města, z božího království je již nikdo nevyžene. V božím království již nejsou žádná zemětřesení. V božím království již není žádný, žádný úprk. V božím království již není žádná síla, která by je rozebrala. Oni tam budou jako sloupy, budou vážené, budou skosné, budou nádherné, budou stálé a nikdo nikdy nevýjde ven. Nejenom to, zaslíbení Pána Ježíše Krista pokračuje, když říká, napíšu na ně, na něj, na toho, kdo vítězí, jméno svého Boha. Proč pán Ježíš napíše na to, kdo vítězí jméno svého Boha? Je to jedinečný obraz toho, že jsme božím vlastnictvím, že patříme pánu Bohu, že? Ty, kteří někomu patří, nesou jeho jméno na sobě samotném. Když se vám narodil Jeník nebo Klárka, když se vám narodil Oliver nebo Eliot, tak to první, co doktoři udělají v porodnici, je, abyste mu napsali buď někam na stehno, nebo na břicho, nebo na hlavu, nebo někam, své jméno, že? Vy, vy jste ho pojmenovali, on patří vám a stejným způsobem pán Ježíš napíše jméno svého Boha na ty, kteří vidězí na ty, které, kteří jsou znovu zrozeni, spaseni trojediným Bohem. Proč? Protože patří hospodinu, protože mají jedinečný vztah s Bohem, protože jsou jeho a jsou v něm a jeho budou na věky. To další jméno, které na ně pán Ježíš napíše, je jméno města svého boha, Nového Jeruzaléma, který sestupuje z nebe od mého boha. A minimálně to, o čem bychom chtěli přemýšlet v tento moment, je to, že si musíme připomínat, že ten, tento svět a tato země není naším domovem, že jméno města svého boha, Nového Jeruzaléma, to je náš domov, to je pro co žijeme, to je kam směřujeme. Tato země je dobrým darem naším bohem, dům a pozemek, který máte, je dobrým darem vašeho Pána Boha a chvála Bohu, že se o to můžete starat a používat to k boží slávě, ale i tak to není naše konečná. Naší konečnou je nový Jeruzalém. A tak to je náš skutečný domov. A my si musíme i dnešního dne uvědomit, že zde na zemi máme pouze přechodné bydliště. Naše občanství je v nebesích. A proto musíme žít pro nebeské království, proto musíme žít pro nový Jeruzalém, proto musíme žít pro, pro tu dokonalou boží svatyni. Proto si musíme i dnešního večera připomínat, že stán našeho pozemského putování bude stržen. A my chceme se těšit a upřít naši mysl ne pouze k věcem, které jsou pozemské, ale k věcem, které jsou nebeské. A Pán Ježíš na nás, na všechny ty, kteří mu patří, napíše i své nové jméno. Kdo má uši, slyš, co duch praví zborům. Hospodine, pane Bože, odčenáš, my ti moc děkujeme za Filadelfii, děkujeme za bratry a sestry, které ty jsi znovu zrodil a jejich svědectví můžeme dnešního večera číst o jejich věrnosti. Prosíme tě, Bože, o to, aby si nám pomáhal v tom být věrnými, jako byli věrnými oni. Prosíme tě o to, aby si nám pomáhal zachovat tvé slovo, nezapřít jméno Pána Ježíše Krista. Bože, děkujeme za to, že mnohá z těch zaslíbení, které tam jsou dány v tomto dopisu, jsou zaslíbeními, které můžeme vztáhnout i na nás. Děkujeme, Bože, za to, že i my můžeme být z tvé milosti součástí tvé svatyně. Prosíme tě, Bože, o to, aby si nám pomohl zůstat věrnými až do konce.